Signore Rizzio, naše šedá eminence. Chcete říct, že to on? No vždyť právě jeho diplomatický um nám přivádí začátkem února 1560 hopla, pět do Edinburgu urostlého, mladého, šťavnatého muže. V jehož žilách koluje pravá počestná tudorovská krev. A dohromady s tím, kolik pravé počestné tudorovské krve koluje v žilách Marie Stuartovně. Je to dost na to, aby ten snětek zamotal až by tě hlavu a trošku zatřásl anglickým trůnem. No, tak to řekni. Dámy a pánové, Henry Darley! A nyní poslyšte, velectěné publikum, krátkou náročnou píseň o tom, co se přihodilo jednoho krásného dne na Skotském královském dvoře, kdy Stuartovna sdělila Darleyovi jednu velice pozoruhodnou skutečnost. V roli krále Henryho spatříte mou drahou přítelkyni Větku! A v prestižní úloze královny Marie vystoupí Lucy! Manželi rozmilí, jen drobnost chci ti říct. Zatím jsme si cekla, brzy bude nám zvíc. Dědic se narodí, ach to je nádhera. Čekáte děťátko, ach to je nádhera. Dítě? Ne, hledám si dalšího manžela. Vím, že je to v steku. A vím, že je to pláči, nezlob se drahý můj, i když je to pláči, je mi pak posily mi prostě nestačí. Krásy řek je to for, krásy řek je to šprín, Henry měl to za for, Henry měl to za šprín. Krásy řek je to for, krásy řek je to šprín, Henry měl to za for, Henry měl to za šprín. A než se rozkoukal, potvel, tady to všichni ví, kým dnes se to zvědí, co to neví.